zahajuji tímto další ročník projektu Poznej své město. Pokyny budou krátké, on bude vlastně jenom jeden. Pro primány, chovejte se slušně. Dbejte pokynů svých vedoucích. Tím je to jasné, veškeré ostatní organizační záležitosti řešíte se s vedoucími svých skupin. Nikdo se nikam nestrácí, na přechodech čekáme a jdeme pomalu. Tak si taky ale mapu, víš co? Tak jste se mohli vidět tvou mapu, teď pojede s nima, ne? No, si mapu! Je, to je hezká hodka tady, toho se mi povedla. Jak se vám líbil projekt Poznej své město? Ještě je. No? Ještě je. Co, každý k tomu něco řekněte? Líbilo se mi, že jsme se mohli ptát. No, mně se to líbilo až na to zimu, protože bylo tak strašné. Mně se všechno líbilo, abych nic neměnila. Možná víc času na to, aby jsme prošli všechny ty místa a lepší počasí. Mně se líbila práce s dětmi, líbila se nám mi naše procházka. Líbilo se mi, jak byly děti zvídavý v knihovně, možná bych trošku změnila ukecanost některých dětí a chování, ale jinak to bylo super. A myslím si, že nám to celá klape. Jo, bylo to docela dobrý. Bylo to docela zajímavý. Mně se to líbilo. Tež? Ano. Velmi. Něco se vám nelíbilo? Něco, co byste změnili? Počasí. Počasí to říkají všechny skupiny. To kavání bylo hrozně. Já bych protestoval, aby ten kostel byš Lobkovicí postavili trochu blíž, protože to byla cesta tady moc ne. Jo, museli jsme dřív do školy, když normálně chodíme v úterý na 9. A to? Jejich kalendáře a proč... Kalendáře, jo, a proč kalendáře? Jedno a jejich tapety... Ne, řekli by, proč jejich kalendáře, tak kalendáře normální, ne? Protože to bylo hanební. A hanební, jo. A sprostý. A co tam měli hanebnýho? Snad hasiči nejsou hanební a sprostý, ne? To nebudu říkat. Ale jo, pochlup se kameře. No povídej, se nebudem dožadovat. Povídej. Co to bylo? Prostě tam byli lidi. Lidi tam byli, jo. A lidi nejsou hanební a sprostý, ne, normálně. Jsou sprostý a hanební, jo. Ty jsi sprostá a hanebná, jo. Bylo tam hanebný, to bylo, jo? Bylo, no. Tady paní vedoucí to bylo hanebný, jo? Tak to děti tak do takové... Tak mě to zase tak moc nepohoršilo. Ale byly tam nahací fotky a různý polohy. A... Aha, takhle, no. Tak potřebuji hasiči trošku. A... Zábavu. No děti... mě by zajímalo, co se tam v škole děti vedoucí. No, děti byly hodný, proběhlo všechno v pohodě. No, neskákali do silnice. Trošku ne. Teď musím pochválit, že jsou samostatní, vytváří se. Tak je to dobrý s nimi. Co se líbilo tobě? No dávaj. Já už to nějak dělám. Jo, ještě tak se mám, to projedeme.